No, tak to bude chudák, jo. A i tatí ne, a mají to zmatka. A nechcete ven. Co špatně udělal? Byla hovíčka. Kouřila na stát. Jaký kouříš ty všechny, ty vod? Naše. Ty jsi chlapak, ty vod. Prosím tě. Vendulo. Vendulo. Taky, taky mi to řekněme, co já to budu nadávat, dolej.